Ale extrude jako, to se teďka na bench je zajímavý, no, ale zase full bench jirlu je podle mě lepší. Já jsem si nemohl nikdy představit, co znamená jako nemít čich. Je to hrozně divný pocit, jako nemít čich prostě, jo, vůbec žádný. Je to takový hrozně zvláštní. A reálně se přiznám, je to, že mě to nějak extra nevadí, protože mi tím pádem i zmizel pach. Je už jak se taky u tebe. Kdyby mi spadly jiný smysl, asi by to bylo horší. Zkoušel si očukávat nějaký nechuťárny, když nemáš čuch? Jako třeba co? Moji mámu? A přijde až večer. Počkej, tady má, zde má tři trojky? Cože mám? Aha. Že máš trojky. Že máš trojky ze zde. Takže tak má. Já jsem čekal, kdy tady někomu něco dojde. Jak ty to můžeš vědět, Mazi? Reve vyprávěl. Tak jako... Aha. No, pozdě ale přece, že? Počkej, tady máš jenom he, him, they, them a she, her, to je všechno? Hmm. A není tady it, it třeba? To je celá monstrózní editor. Oh no, Pandořina skřínka byla otevřená. Tak já jsem hotový. I'm scared to death. I'm frightened and I want to go home. Slot nám to odlokl někde. Počkej, já nemám odlokl slot. Stínek. Kde? Dole vlevo nahoře. What? Dole vlevo nahoře, co kurva znamená? Počkej, já to nejsem! Aha! Buď rád. To kurva je. No, to je docela realistický v dnešní době. Kámo, co to je za hru? Tak. Řekni mi, co to je za hru, jo? Mák, jo. Počkej, já jim. Vole. Ty vole, tady je týpek. Jo, to je strašák, kluc. Ale ty vole, to vypadá úplně stejně. Strašák. Strašák splnil účel, akorát ne na brány, ale na Michaela. No nic, tady bych počkal, no. Tak ty tam rebe koukej, my koukat nebudeme, ať nás to nepůjde. Já koukám. Jede. No vy nekoukej, nekoukej. Já vám řeknu, až bude poblíž, až budete moc koukat. Teď, už můžete. Komando! Komando! Nazdár, kluci. Nazdár. Auto jede. Ty vole, profesionální kemp mostu, jo? To bylo odkolovaný, ty vole, ne, neskutečně. Vložený nějaký tam věci. Nahod tam pak je. No, můžeš tam, a i ten gear tam nahod, že jo? Uj, jsem se pán posral, ty vole. Tady. Auto. Co jede? Nice, máme. Kde jsou? Jo, mi to přijelo. Dávej ho. Dobej. Rychle. Zvedej. Okay, já ho dorazím jenom. Aha. To máme. Ale nebude dělat co, vole. A zjáš ty co? Pržubu. Jedu sem. Jede další, couvej. Ty vole, to jsme v hajzlu. Nedělej, že tady jsme. To je jich teammate, nebo co? Ne. Ne, dělej, pojď sem, jed sem, rychle. Už běžím. Jeď. Už běžím, vydrž. Jeď. No jo, už beru auto, vole. Dělej, nebe. To mě nepřeje, ty vole. Dělej. Tak to je mi zlé, ty vole, uši. Asi bych jel přes ten Ufery. Uferyho? To se nesmí říkat. Uferyho, no. Uferyho už, tam ale je zatrasený to, bude, jo. Tam bude duct tape, no. Tam je noční stolek, tam neprojdeme, no. Máš mít žiličko a bomba někde ležet. Já bych ho viděl, já nemám textury trávy, že jo. Aha, reverend, prostě. Ale to je klasický PUBG, ty Já si všiml rád, že ty máš problém, že s tebe někdo dělá srandu, musíš bylo by trošku odrlej, ty jo. No a jenom když nemáš rád reverenda, tak je to v pohodě. Od ostatních. My jenom škádlíme, musíš to umět zvládat.
A few moments later. Razhledy se s náma bav, ty vole, tak prostě si dal 0 damage, no tak jako to se stává prostě každému. Ale se no. Ty vole, nejď do mě, to stačí, jo? Jo. Já už jsem cítil tu slzu tam jako na krajičku. Ne, jak vole, píču si dělej s mámy na země, vole. What the fuck? Oh. Tak jako, zase takhle zase nemusíme, akorát to trošku se uklidníme, jo. Ne, kdybychom nečekali hodinu na rozhodu, tak se to nestalo. Jo, ty vole. Razor to nezvá. Franz 2. Ach jo. Přišli jsme o kamaráda. Nic, já to valím. Ještě jednu. Ne. Ty vole, tak mě necháš bez ranku. Jo. I normálně se škuna, ty vole. Tady... Měl bych jít třeba ten, co se mi, no. Takže je duo? Ty vole, no, tak pojď. Aha, tak vole. Další unfriend. Další unfriend. Ty vole, normálně. Páťu hraje single? Jo, hodíme Páťu. To je dobrý streamer. Jeden z mála streamů na prstech jedné ruky se dá spočítat. A Paťa jeden z nich. Chápete, na prstech jedné ruky. Podle mě, kdybych udělal ve slově vibrátor chybu, tak by vlastně lidi začali psát komentáře, že jo? Takový triček. Jo, to můžeš udělat, že jo? A tím se to dostane mezi víc lidí, že jo? Přesně, tak já nám vibrátor. jakože vibrátor. Tvrdý, jako pořád, že je tvrdý. Přesně. Ty vole, Oprav si tu chybu v tom videu, nemůžu na ten vibrátor koukat. Vyskakuje to na mě všude. Dal jsem to tam schválně. To je strašně, lidi si budou znat, že jsi pitomec. Já vím, že nejsem. A že se dva lidi na 30 ojbávají nad tím, že je jakože tvrdý. Ty vole.